Okay. Fela la Patrick. Means Yeah. happy St. Patrick's Day. Yeah. So what's gonna happen? I'm feeling ahoy. St. Patrick's Day. Yay. It's Adam's first. It's gonna be one of your first parades as well, isn't it? It's gonna be a bit cold, but it should be okay. So, any words for the chat? Is there snow outside? No, there's no snow. Not yet. Oni říkali, že má dneska sněžit zase, totiž nevěřím tomu. Libby. Tak je tady den svatého Patrika, venku je počasí katastrofa, ale my stejně jdeme a já jdu teďka do koupelny se nachystat. Tak. Teď mě napadlo, že bych vám mohla ukázat, jaké jsou sprchy tady v Irsku, protože oni jsou vlastně na elektriku většinou. A tady musíte napřed zmáčknout ten čudlík. To jde do červena. No a potom jdete do sprchy. A sprchy tady jsou takovéto, že se mačká tady tento tlačítko. Tady si regulujete, jak silný proud, i když teď je to na tom největším proudu, ale stejně tam moc tlak není. No a tady je teplota, tady je samozřejmě úplně horká voda, tady je studená, takže takovéto sprchy mají v Irsku. No a já se jdu teda nachystat, i když jakože to počasí dneska, dokonce tam fakt padaly takové jako takový sněhový déšť, takže už toho mám dost té zimy. No a další věc, kterou v Irsku tady normálně najdete skoro všude, teda už ne třeba v těch úplně moderních apartmánech, ale i tam to dělají, tady tou tradiční metodou, nebo tady tím tradičním stylem, že jsou rozdělené studená a horká voda. Je to pěkně na houby, protože buď to se úplně spaříte, nebo máte ledovou vodu, když chcete něco mezi tím, tak si to musíte zadělat a máte vlažnou, jo, ale fakticky i u nás doma to tak máme rozdělené, takže takové rozdíly tady jsou. A my jedeme do centra i s dědou. Jedeme všichni, babička zůstala doma a dámek je zababušený v kočáru. Já jsem vybavená, vykoupil čepku a šál Irsko. Takže všem je teplo. Se to tady začíná plnit. A my si jdeme stoupnout někde do toho davu. Po chvíli kupovat kafe nebo čaj. Aby děti viděli, tak tatínek přinesl žebř. Yeah.
Necítím šlapky, jakože fakt jdu. Necítím nohy. Jdeme někam na jídlo. Vůbec nevím, kam jdeme, každopádně. Jsme tady. Já jsem zmrzlá. Rámkovi je teplo, tady pěkně zabalený v dece. Ale teda, normálně necítím svoje nohy, prsty na nohách. Beef lasagna.
Okay. Stew, lasagna, they've all got fish and chips in it. I have the beef and Guinness stew, yeah? Yeah. Not the lamb. What do you want to go with? Not the lamb. Start off with Irish coffee. A děda už jde za dámkem. Dílko. Ahoj, mimínko. Mama. Papa. Papa. Papa, tak. Tak přišlo nám už jídlo, já mám Guinness beef stew, mňam mňam, taťka má rybu a děda má lasagne a ďámek. Očetník? Na pár. Na pár? They're as nice as now the ones that Andrew made. Yeah. Maybe Adam would like them, huh? Vytíráme v hotelu podlahu. Kuk. Kakať. Kakať. Tak opouštíme hotel a teď jdeme někam z nějakého druhého hotelu, nebo co to je, kde nás chce pozvat Polův taťka. A je to prý strašně nobl. The buses aren't running back. Finally, the job. Yeah. Tak tady jsme na hlavní třídě. Tam je symbol Dublinu. Tady ta spire se tomu říká. A někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. Tak pozor na to, jdeme tady. Nějaký Plaza Hotel, tak teda nevím, jestli tady vůbec zapadneme. So yeah. Tak jdeme někam tady si sednout do baru. Asi tady to bude. Paul, isn't it here? Wherever you want, wherever you want. I think it's there. Tak Adamek usnul a nakonec budeme sedět tady. Tady jsem já. How do you like it here? Yeah. Nice. Cool.
jsme v autobuse a zase ještě pojedeme někam na pivko. Protože Adamek je hodný. Teď čekáme na polového taťku, ten si šel vybrat nějaké peníze. A teda venku zase začalo sněžit, to není normální tady to. Jdeme. Tady jdeme. Greyhound Inn. Teda pořád sněží. Dneska se hrálo rugby a očividně Irsko vyhrálo. Takže dneska všichni nejen, že slaví svatého Patrika, ale taky budou oslavovat to, že vyhráli v rugby. Okay, so you're on. Baba, Adam. Yeah. The magic dog. Yeah. So. Huh? Not the show and the magic dog. There's a magic dog there, Adam. There is a magic dog. I'm finished on. Let's go up. Go for it. Enjoy the story. Oh, I miss it. As much relief as anything else, and certainly pride in what the players deliver. Congratulations. Thank you. Cheers. And so say all of us. He deserves an emotional Josh Smith, I think. Wales France is on three, but we are saying that it's at Twickenham. 1948, 2009. And now let's enjoy the final Tak a my jsme na cestě zpátky domů a vidíte to? Kroupy, nebo co to je sníh, já ani sama nevím. Každopádně je to katastrofa, jaká je tady zima. Tak já musím říct, že jsem si to fakt užila, i když byla taková zima a normálně přísahám Bohu, že jak jsem se hnula z toho místa, kde jsem stála a natáčela ten průvod, já jsem necítila nohy. Paul říká, že tady se chodil stříhat. Takže to dokazuje to, že Paul už je tak starý, že ani jeho kadeřník už tady neexistuje. Z minulého století určitě. Takže to jsem chtěla říct, že normálně já jsem se hnula z toho místa, kde jsem stála a dokumentovala průvod. Už teď nemůžu mluvit, jo? Já už cítím, že mě zamrzává pusa. Necítila jsem nohy, já jsem tomu nechtěla věřit. A kdybych neměla tady tu šálu, co mi Paul koupil a čepici, tak asi umrznu. Naštěstí Adámek je krásně v teploučku, takže to jsem v klidu, ale Ježiši Kriste, tady je taková zima. Už by to mohlo skončit, jako kdy ta zima skončí, vždyť už je, pane bože, březen. Půlka března, jako kdy to skončí. Asi nikdy, asi se přehoupneme ze zimy do léta. Tak to vidím já. Paul, what did you find? Paul našel čepici. Oh my god. Kdo to měl na hlavě? No, naštěstí jen má čepku.
Naštěstí má čepku, takže to je jedno, ale... Se strčí čepku na hlavu, klobouk, který tady najde na ulici, je mi to jedno. Teď jdeme nějakou zkratkou tam. Jedeme a taťka nás dohání. No, honem, honem. Show me, fuck. A teda musím říct, že třeba Irové si moc nepotrpí na takové ty zahrádky nebo předzahrádky. To třeba my v Česku si potrpíme, jo, to i Paul si všiml, když tam byl, že si udržujeme jakoby ten, tady vidíte to, jo, že prostě jim je to jedno. V Česku prostě bychom tam měli nějaké stromečky, kvítečka a tak, a tady je to všem jedno, což mi se samozřejmě moc nelíbí. Nejhorší podle mě varianta je tady to, že se to vybetonuje. Ale tak, a tady někdo se snaží s kvítečkama. A hned to vypadá líp. Každopádně, že jo. Každá zem má svoje. Ale musím říct, že my Češi jsme fakt hodně takový zahrádkáři, když to porovnám s Irskem. Tak a teď už jenom pár metrů a jsme doma. Budeme doma a Paul odchází hned s Tristanem ven. Já převlíknu Adámka a musím říct, že on byl teda super, vůbec jako neplakal nic. V podstatě jsme od 12 hodin pryč, nebo co od 12? Ve 12 začal ten průvod a my jsme, je 6:30, my jsme venku od 10 od rána a on prostě celý den neplakal, takže on je fakt zlatý. No, takže my jdeme domů, už jsme doma a půjde koupit nějaké jídlo a já se jdu starat o Adámka. Tak my už jsme tady a Adámek jde spinkat. Tady budeme spát my na rozdělané sedačce a taťka vytvořil Adámkovi takovou vlastní postýlku. A Ďulko, to je krásné. Tady to má zablokované, aby se mu to neotevřelo. A teda jsem zvědavá, co teď. Jestli to přeleze nebo co. Taťka už vymýšlí, jak se dá. No, tady ten náš malý lozič. Look at him. He's delighted with himself. No nevím, jestli to bude fungovat. Tak máme tady konec dne a jak vidíte, Paul přišel z procházky s Tristanem a tady je zase všude sníh. Takže já už nevím, jestli je to normální. Teď normálně vám otevřu dveře, jenom abyste nahlídli. Do Irska znovu přišel sníh, tak já nevím, jestli si ze mě někdo dělá srandu. Paul, stop! Stop! Já ho zabiju, mě tady... You are not normal, Paul. Pane bože, zase taková zima tam je. No, takže já zakončím, no, kráska. Já zakončím ten dnešní den, tak jsme si my užili den svatého Patrika a Adámek spinka tady za dveřma. A zítra tady ještě zůstáváme, ale už ne na noc, jenom na celý den, tak uvidíme, co se bude dít zítra. To uvidíte ve videu ve středu. Takže se mějte hezky prozatím, uvidíme se ve středu a ahoj.